Čau bombarderos, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Resident Evil 4. Mě by zajímalo, jestli krom té šestky, kde to jsme se s tím Leonem jako moc neto, jo, moc neužili, tak jestli se ještě někdy dočkáme Leona nějaký série Resident Evil. To je taky dost jakoby význačná postava v tom příběhu. Nejvíc samozřejmě Chris Redfield, že jo, ale Leon taky by. Jakože. A co my jsme tady šli vlastně hledat? No tam tu hovadinu. Já jsem vlastně tady tu zbraň. Co to kurva je? Ten největší shit, kámo. Tady tady blinky v metru hubičky, brý. Co teďka paříš, Mikey, vůbec? Jsme se dlouho neslyšeli, neviděli. Co hraješ teďka? Nechceš po streamu na pokec? Na playstool. Když jsou vidět ty nepřátelé už tady odsáď. Myslím dál. Vidíte, tak jo. Metro Redux, no tak to si užiješ. Pak doporučuju i ten Exodus, ty vole. Počkej. Dáme se vajíčko. Vajíčko moc nedává teda. Já nevím proč, já se furt bojím dát tu lékařku. To bude zase bublý, vole. Pak čekám, než se mi dotáhne soubory na úvody Apexu. Apex. Prostě, že hraješ nějaký hry, ale hraješ sračky. Tady musím mít lepší mušku. To byly lékárničky. Měly být v poho, jen žluté nepoužívej, když je tam Ashley. No a tam předtím Ashley nebyla vola, taky to byla sekavou. Počkejte jsi. On stavuje taky na PlayStationu. Z PlayStation Store stavuje. To má jako ofiko. My konzolisti nestahujeme nelegální obsahy. Nevím,
Počkej. Tam ještě. No mám tam tu Far Cry 6, ale mám obdní pauzu a pak hraju kvár... No ale tu šestku bych pak chtěl s tobou dohrát potom, tak si když tak schovej. Jo, budeme hrát tu pětku. A potom se dáme na tu šestku, takže klidně si jde odklad. Teda pokud chceš samozřejmě. Ale já z torrentu, vy. Nevím, to je jasný, jo. To tam vyběhnou ty smrdi. Jako na PlayStation, jo? Že bys to věděl. To musí mít hacklý. A to by se přišlo o všechny online výhody. Jako třeba srát se s problémem NAT. Neviděl jsi to, hoši? Hoši, ta doba je fuč, já makám a můžu si každý měsíc něco dovolit. Přesně tak. Stavovali jsme nelegál, když jsme byli ještě na škole, víš co, když jsme na to neměli. Když chodíme do práce, tak si tu hru rádi koupíme. Na PS-ko jen čip a stejně to by to se nestalo. Ne, na PS-ku už čipy se nedělají. Tam se musí hacknout ten systém, jo. Ale nesmíš aktualizovat systém, protože ten hack smaže. No a když si nebudeš aktualizovat systém, tak nebudeš moc hrát online, ani stahovat ze storu, ani chodit na store, ani nic, takže jako se ti to vůbec nevyplatí. A je, no tak to je potom blbý, no. I've obtained an... Tak, a teď se vrátíme zpátky. To jsem to strefil. A teď seš tady s náma, Milane, a užívej pohodky s přáteli. I games to jistý, prejde. Tak a to tady savenu, kdyby jsem to přece jenom s tím bosákem nepovedlo. Taky po vztahu a co? Mě bylo to dobrý, no to je. Nic jsem mi napsal. Tak to je síla, no Milane. Tak, vytáhneme si Bombardieros Petardos. A jdem na toho hajzla. Čujte na to, kámo. Čujte na to. To bude mrdné. Rápido. Mierda.
Jsme dobře rozsekal. Čuji to jako vyřeším, jo? Čuji to jako vyřeším. Čau. Prostě nahned, víš co? Ten kvr má strašný damage, ty vole. Takže takhle vytunějí na max. To je prostě brutalita. Ne, já jsem spadl. Ježímaria, ty vole, jakou šupu mi dal. Ale. Co? Pejsek mi pomůže. Hey, it's that dog. Na pod. Ty jo, 200 her máš na Steamu, tak to jsou žustý. A to mám právě... Ne, že bych neuměl anglicky, ale já si tam dám ruský dubbing. Tak, červená kytka, to je dobrá. Tak a my budeme pokračovat tamhle. Čekajte to, kam... Kam jsem teďka měl vyrazit? Já jsem se koukal do chatu a vím hovno. A jak říkám, tady tohle ten handgun, ty vole, to je prostě... To je prostě brutální damage. Proto toho nechci. To je tím ne? Já musím jít tamhle. Já se vracím teď. Jasně, já se teďka vracím. Teď tam budou ty psy, vole, taky ty hnusný, vole. Já si taky instakillnou, kámo. Když ho netrefíš, tak tě jdeme instakillne. Čo, teď tam budou, vole, teď. To je on. On otevře hubu úplně a z toho taký vetřelec. Dobře. Já mám ten handcanon vlastně v ruce, ty vole, to. Počkej, já tamhle zkombinuju zase kitty stůl. No a už tam můžeme prdnout tady tu sradu. Dobrý den, kozy ven. Tady není safe, já myslím, že tady bude safe. Je, ty už jsi doma, jo, tak to máš dobrý. Tak to je luxus. Tak aspoň že vím, že jsi už v pohodě.
Vára si padal. Jo, my teďka musíme nastavit ty barvy tak, aby při spojení to vytvořilo tady ten obrazec. Takže... blue. To je tady to. OK. Green. Ne. Jo, to je tady to. A red. By měl být takhle. Jo. Pojď, že tady ty hádanky nesnáším. Jo, já taky nejsem úplně milovník hádanek, teda upřímně. Ale tady to zóna je takový docela v pohodě, no. Já myslím, že můžu skočit dolů, nejde to. Ježiš, budeme mít tu pizdu. Hey, take it easy. No, get away. Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you. What? My father? That's right. And I have to get you out of here. Now come with me. A jestli se nemýlím, tak tady ta Ashley by měla být ta, jak byla v té Resident Evil 6 s tím Veskrovo synem. To může jakoby už jako dospělá. No a od téhle chvíle už to bude nahovno, protože nám budeme mít fůl zaprdili tu blbku, ty vole. I'll take the call. No, dobrý. Who are you? If you must know, my name is Osman Sadler, the master of this fine religious community. What do you want? Community. To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever. So, we kidnap the president's daughter in order to give her our power and then send her back. No. Leon, I think they shot something in my neck. What did you do to her? We just planted her a little gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running. Faith and money will lead you nowhere, Sadler. Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift. When I was unconscious. Oh, I truly hope you like our small but special contributions. When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your mind. Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith? Sounds more like an alien invasion if you ask me. You okay? Leon, what's gonna happen to us? Don't worry. We got into this mess, we can get out of it. No, přátelé,
od této chvíle už budeme mít o starost navíc a o pěkně otravnou starost navíc, co si budeme povídat. Protože si musíte kryt prdel vy, nějaká mužka. Musíte si kryt prdel vy a ještě musíte teďka kryt prdelí. A my to nějak zvládneme. Hele, blondýna za prdelí, furt lepší, než jí mít před sebou, vole, a ještě, aby vám překážela. Ještě aspoň, že ta Ashley se v momentě, když střílíte, se vám schová aspoň za tu prdel. Jo, že vám nelítá před mužkou, jako to by bylo úplně hardcore. Nicméně, přátelé, pro dnešní díl je to všechno. Já doufám, že se krásně bavili a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Mějte se hezky a nazdar!